Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám znova dneska tyhle top model omalovánky a kromě toho tu mám spoustu těchto blištivých kamínků. Ty jsou určené k nalepování. Jsou tu malé diamanty, malé kytičky, pár motýlků. Některé vypadají jako perličky. Mám tu tedy na výběr opravdu spoustu. Dále tu mám tohle speciální lepidlo na tyhle kamínky. Myslím, že by to mohlo držet i s normálním, ale já mám tohle. A dneska bych si chtěla vytvořit modelku ve večerních šatech. Nachystala jsem si tady fixky. To nejdřív namalujeme a pak to ozdobíme těmi kamínky. Tak a šaty máme hotové a já vám je teď ukážu, jak vypadají ve finále. Já myslím, že vypadají hodně pěkně. Na vrchní části šatu máme tyhle malé korálky. Tam je i jiná látka. Na rukávech máme také tyhle korálky. Ty vlastně zakončují ten rukáv. A na té sukni jsou všechny možné kamínky, jako například diamanty, pak to jsou malé kytičky a vášky, potom takové slzičky. Ta sukně je každopádně hodně nazdobená. Šaty jsou fialovo-růžové, vrchní část je šedá a já musím říct, že jsem s tím výsledkem docela hodně spokojená. Nalepování těch drobných kamínků trvalo trošku déle, ale myslím, že výsledek za to stál. Vy mi můžete psát do komentářů, co si o těchto šatech myslíte. Možná už jste si taky takovéhle do vašich omalovánek vytvořili. To mi všechno můžete psát, nebo i nějaký tip, jaké šaty bych měla vytvořit příště. Já se budu na vaše komentáře těšit, stejně tak se budu těšit za palec nahoru. Pro více videí navštivte můj kanál, tam můžete odebírat další zdarma a já se těším na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.